Ahoj, tady Pavel Říha, vítejte u dalšího živého vysílání, takového rychlého vstupu, zamyšlení. Včera jsem odpovídal na komentáře pod facebookovou reklamu na svou knihu. Musím říct, že to je vždycky sranda, protože ta facebooková reklama prostě jde ven, jde na lidi, kteří o mě nikdy neslyšeli a je zajímavý takový okénko do české společnosti většinový. Prostě když se mluví o penězích, když se vaše kniha jmenuje Z nuly na milion, jaký to vyvolává u spoustu lidí asociace, co si o tom myslej a jak se prostě do vás pustí v těch komentářích, je to zajímavý sledovat. Tak jsem si o tom tak včera přemýšlel a říkal jsem si, jak je tam zakořeněný, prostě silně zakořeněný, že prostě je to návod na rychlý zbohatnutí, i když řeknu stokrát, že není, je to strašně zajímavý. A já jsem přesně o tomhle chtěl mluvit, že prostě neexistuje nic jako rychlý zbohatnutí. Prostě pokud chcete rychle zbohatnout, tak si jděte vsadit sportku a je to tak stejně pravděpodobné, že rychle zbohatnete, jako když si koupíte moji knihu nebo jakoukoliv jinou knihu prostě o podnikání, o tom, jak uspět v podnikání. A jako ta cesta je prostě vytrvalost a modelování úspěšných postupů a vlastně zdokonalování se v tom modelování úspěšných postupů. To je vlastně klíčem k tomu, abyste mohli vyrůst. Já když jsem prostě začínal s podnikáním, tak několik let jsem se zkoušel jako na všechno přijít sám a nefungovalo to samozřejmě. Pak jsem se začal vzdělávat, začal jsem investovat peníze do vzdělání a najednou se něco změnilo. Najednou to bylo jinak, najednou to samozřejmě začalo růst a to dost radikálním způsobem, kdy jsem se dostal na několika násobky, takže jako rychlý zbohatnutí. Mě vůbec překvapuje, že někdo vidí prostě nějakou knihu, nebo nějaký trénink, nebo cokoliv a myslí si, že když si to koupí, tak prostě druhý den z něj bude milionář, že vůbec existuje tenhle ten myšlenkový pochod. Protože to je samozřejmě jako úplně ptákovina na entou a ale vlastně, když následujete nějaký postupy, ověřené postupy, které fungují ostatním a prostě se z nich dokonalujete, následujete třeba nějakého lídra a vlastně se snažíte pochopit, jak o věcech přemýšlí, proč mu funguje to, co funguje, co vlastně dělá, jak k tomu přistupuje, tak se začne dít něco úplně jiného. A ano, možná v průběhu měsíců, možná v průběhu let, pokud vlastně tam necháte tu vytrvalost a zároveň se sami zdokonalujete v té schopnosti, v těch dovednostech, které se vlastně od něj učíte, tak pak to začne přinášet výsledky a začne to přinášet mnohem, mnohem rychleji, než kdybyste na všechno přicházeli sami. Ostatně já jsem toho živý důkaz, kdybych na všechno přicházel sám, prostě kdybych neinvestoval každoročně 100 tisíce do vzdělání, tak jsem furt na místě. Ale no, tak to prostě není, protože neustále vlastně denně na sobě pracuju, denně sleduju, co dělají ostatní, denně se učím a zdokonaluju vlastně ty svoje postupy. A to je třeba dělat, pokud podnikáte, tak podnikání je neustálý sebezdokonalování, neustálý posouvání se vpřed, ale nějakou smysluplnou cestou, kde vidíte, tady něco funguje, jak bych mohl prvky z toho využít ve svém podnikání, jak bych to mohl modelovat. Pozor, modelovat není kopírovat, to znamená ne, že vezmete něco a uděláte to úplně stejně jedna ku jedna, čekáte, že vám to bude fungovat, pak asi budete spíš za někoho, kdo prostě věci kopíruje, což není ideální, ale modelovat je pochopit to zatím, vlastně ten princip, proč to funguje a využít ten princip i ve svým vlastním podnikání. A v momentě, když tohle to děláte, tak samozřejmě to funguje úplně úžasným způsobem a já to mám strašně rád sledovat vlastně třeba lidi a v mém mentoring klubu Placen za svou existenci. Prostě ty z vás, který jste tam delší dobu a fakt jste se do toho pustili, fakt se tomu věnujete a jste tam třeba prostě
rok, 2 roky, jak rostete, jak když to začnete dávat do praxe, jak se to mění. Teďka jsme zrovna vyhlašovali a vlastně úspěch týdne. My vyhlašujeme každý týden pokrok týdne. A tentokrát to vyhrál Sláva, kterýmu já obrovsky fandím, Sláva Čern. Já vám jenom přečtu ten pokrok, protože mě to udělalo obrovskou radost. A Sláva psal, dlouho jsem nepřispíval, chci sdílet úspěch. Spustili jsme klub do vychovaných rodičů, do vychovat.cz/klub. Mimochodem, je to skvělý projekt, pokud máte děti. Výchova je vaše téma, tak se mrkněte určitě na dovychovat.cz/klub. A za 3 týdny se nám tam přihlásilo přes 400 lidí. Byla to vstupní akce za korunu, ale spustili jsme to a postupně to ladíme, diskutujeme s lidmi, co se jim tam líbí, nelíbí a postupně to upravujeme. Mám z toho ohromnou radost, tak jsem to chtěl sdílet s vámi, protože je to prostě pecka. A prostě, když se každý den dělají krůčky s podporou expertů placen za svou existenci, tak se tam, kam chcete, prostě dojde. Sláva. A já mám radost, že tady to Sláva napsal do deníku úspěchu, protože mimochodem já ho obrovsky obdivuju, protože on, když vstupoval před 2 rokama do klubu, tak zakládali s parťákama právě dovychovat.cz a bylo to úplně na začátku. A teď já jsem sledoval, jak vlastně šel do mentoring klubu, koupil jsem můj trénink mistr webinářů, pak ziskový klub, a zároveň byl na business kruhu, na opravdových setkáváních a všechno to využíval naplno, ptal se mě, a dával to do praxe a tak dále. A vlastně udělali mega úspěšný webináře, spustili klub, kde už mají 400 lidí, takže to je vlastně tam je jeden z příkladů, kde vidím, jak když se jde za tím cílem, tak jak to přináší výsledky. Takže Slávo, pokud na to koukáš, tak já ti obrovsky gratuluju a zároveň obrovsky ti fandím a obdivuju tvůj přístup k tomu vlastně. Tohle to je ta cesta, jak to dělat. Vytrvalost a konstantní pozornost a zároveň zlepšování se v modelování toho, co funguje. To je za mě cesta k úspěchu online, ale k úspěchu vlastně v jakýmkoliv podnikání. Najít si ty vzory, který sleduju, který určitým způsobem modeluju a kde se chci pochopit jejich vlastně přemýšlení o věci. Jak přemýšlejí o marketingu, jak přemýšlejí o podnikání, jak přemýšlejí o strategii, jak přemýšlejí o business modelech a tak dále. A v moment nemusíte sledovat hodně lidí, to je strašně důležitý. Já si všímám, že čím víc lidí sledujete vlastně a od čím víc lidí se jakoby učíte, tak tím to vede spíš ke zmatení, protože každý má ten přístup jiný. A třeba mně se prostě vyplatilo sledovat dlouhodobě v podnikání maximálně 3 lidi, a to většinou nějaký delší období vždycky sleduju jednoho intenzivně a ty další 2 mám někde v pozadí a pak to zase trošku promíchám. A vlastně sledovat malé množství lidí, ale sledovat je dlouhodobě, sledovat je roky a opravdu se snažit přijít na kloub, jako maximálně, jak přemýšlejí o biznise. A to vnímám jako vlastně i moji osobní tajnou cestu k úspěchu. Ono je to těžké v přívalu všech možných informací si prostě někoho vybrat a říct si, OK, tak tady tomu přijdu prostě na kloub, ten se mnou rezonuje, tam chci touhletou cestou jít, tohle to je mi blízký, tohle to vidím, že funguje, tak od tohohle člověka se budu nejen učit, že budu slepě kopírovat to, co dělá, ale vlastně budu se snažit pochopit, jak nad tím přemýšlí, jaký principy zatím má, jak by řešil problémy. Prostě si vzpomenuji třeba ve svém podnikání, a jak by to řešil prostě ten můj mentor. A nemusím s ním být ani nikdy v osobním kontaktu, to je nejlepší na tom dnešním světě, že prostě vy můžete velmi hluboce pochopit vlastně přístup k podnikání někoho, koho jste nikdy neviděli, tím, že čtete jeho knihy, sledujete ho na sociálních sítích, posloucháte jeho webinář, absolvujete a jeho věci a prostě
a je to jízda. Takže to jsem jenom chtěl sdílet. A ať už sledujete kohokoliv, tak nečekejte od toho zbohatnutí přes noc, protože je to úplná stupidita na entou myslet si, že zbohatnete přes noc, nebo myslet si, že zbohatnete za pár týdnů tím, že prostě skopírujete postup někoho. Je to samozřejmě nesmysl, ale v momentě, kdy pochopíte, jak ten člověk o tom přemýšlí, proniknete vlastně za oponu a jste schopný se kouknout na věci jeho očima, tak je to už zase něco úplně jiného. A pak dokážete mít ty výsledky. Postupně, prostě po prvních 6 měsících se něco změní, po roce už zase to bude celý jiný a po 2, 3 letech vlastně můžete mít velmi, velmi úspěšný několika třeba settisícový biznis měsíčně a funguje to. Stejně jako to zafungovalo Slávovi, který spustil klub a přihlásilo se mu tam 400 lidí, sice do triálu 30-denního, ale třeba z mojí zkušenosti prostě, pokud máte ten klub dobrý, o čemž vůbec nepochybuju, že Sláva má, protože jejich projekt dovychovat.cz je úžasný projekt, tak prostě ono hodně lidí zůstane. My máme třeba vlastně, když si někdo vyzkouší náš mentoring klub Placen za svou existenci, my máme taky triál za korunu a můžete ho najít na placenzaexistenci.cz/trial a určitě se tam mrkněte, protože je to obrovská hodnota za tu korunu. A vlastně 44% lidí, kteří si aktivují tady tu zkušební verzi, s námi pokračuje dál, protože ta hodnota pro ten biznis je enormní a vydají se prostě na tu cestu, protože je to komplet univerzita, komplet knihovna online podnikání, kde je vlastně přesně ten obsah, který potřebujete, můžete si na to šáhnout a umožní vám právě kouknout se za oponu. Sdílíme tam prostě reálný případový studie. Včera jsem tam ukazoval, jak si navrhovat cestu zákazníka z kursu Novej trénink, jestli jste viděli moje včerejší živý vysílání, tak víte, o čem mluvím. A no prostě je to jízda a pokud jako máte pochyby, jestli je to pro vás nebo ne, tak právě proto jsme vytvořili ten trial, takže mrkněte na placenzaexistenci.cz/trial. Zvlášť pokud cítíte, že jako byste nějakým způsobem rezonujete se mnou a chcete proniknout za tu moji oponu, co dělám. Samozřejmě spoustu z vás se řekne, ne, s tímhletím nikdy, jako s Pavlem nebudu nikdy spolupracovat, protože prostě by se měl ostříhat, protože nemá profi nádherný, vymakaný videa, vysílá se jak chce, ani neví předem, o čem bude mluvit v tom vysílání a prostě to dělám na jedné straně velmi jednoduše, kašle na nějakou dokonalost. Ale na druhou stranu vám můžu říct, že vím, kde ta strategie funguje, kde je třeba jednat strategicky a co může zůstat jednoduchý, nedokonalý. A i tohleto se snažím učit samozřejmě v mentoring klubu a považuji to za klíčovou součást svýho úspěchu. Že nedávám příliš pozornosti a energie do věcí, kam je dávat nemusím, ale já jsem ochoten a připravený dát spoustu, spoustu energie do věcí, které vím, že udělají velký, velký rozdíl. Tolik k dnešnímu vysílání. Ještě doplním, jak tam máme to nadepsané vlastně, že úspěch v podnikání se rovná vytrvalost plus něco. Máme tam takovou čárku. Co to podle vás je? Vytrvalost plus co? Schválně napište vy do komentáře. Za mě je to opravdu vytrvalost plus konstantní zdokonalování. Protože někdo může být vytrvalý, v tom smyslu, že prostě neustále něco dělá, ale neustále to dělá špatně. Pokud něco děláte roky, ale roky to děláte špatně, roky to děláte nefunkčním způsobem, nefunkční strategií, tak se vlastně neposunete vůbec nikam. Ale pokud
Něco děláte vytrvale a zároveň se neustále zdokonalujete, neustále se vzděláváte, neustále se posouváte vpřed, neustále hledáte vlastně efektivnější cesty, jak dosáhnout toho výsledku, té vize, kterou tam máte, toho životního stylu, který chcete, tak pak nutně a nezbytně musíte jít ku předu, protože většina lidí to nedělá. To je další skvělá otázka, která mi často padá pod facebookovými reklama třeba na moji knihu. Pokud chcete moji knihu, ještě ji nemáte, mrkněte na placenzaexistenci.cz/kniha nebo z nuly na milion.cz, to je nejjednodušší. A určitě na ní mrkněte. Ale teď jsem odpočil. Co se týče té knihy a komentářů po těm, tak druhá nejčastější otázka je, proč ještě nejsou všichni milionáři? A kolik bude milionářů z té knihy? No, samozřejmě nebude tady nikdy samej milionář. Drtivá většina lidí neuspěje, drtivá většina lidí nikdy mít výsledky nebude. A to právě kvůli tomu, jak jsem nazval i tady to vysílání. Vytrvalost plus neustálý zdokonalování rovná se úspěch. Není to, přečtu si knihu a rázem ze mě bude milionář bez toho, abych udělal nějakou práci. V té knize je postup a strategie, na který jsem přicházel prostě téměř 10 let a v tuhle tu chvíli jsem je tam sepsal. To znamená myslet si, že stejně tak v mentoring klubu. Jsou to strategie, které jsem piloval roky a roky a dával jsem je tam a teď jsou tam najednou. A ano, vy můžete přijít a kouknout se na ně, ale pokud je chcete opravdu uplatnit, tak to samozřejmě zase zabere měsíce a roky té vytrvalosti a zdokonalování. A pak můžete mít úspěch, pak můžete mít výsledky, ale ne tím, že jako přijdete a kouknete se, tak jsem to viděl, tohle už vím, tohle už znám, nic novýho. A vlastně odejdete a ano, pak to pro vás není nic novýho, pak se nic nezmění. Změní se to tím, že to právě jako třeba sláva, kterýho jsem tu zmiňoval, začnete dávat do praxe. Tím se to změní a tím dosáhnete výsledku. A ty výsledky budou famózní, protože uděláte něco, co nedělá prostě 95, možná 99% lidí. Nejede podle té rovnice. Vytrvalost plus neustálé zdokonalování. Tak. A to je za mě vše. Prosím, sdílejte tohleto video, pokud vám dávalo smysl. Já totiž považuji za extrémně důležitý, aby se lidi vůbec v té oblasti prostě online podnikání nebo oblasti podnikání jako takového naučili, že nic není zadarmo a že pracovat nebo jakože čekat, že zbohatnete přednost, je naprostá blbost. Sdílejme tuhle tu zprávu dál, protože to chce zdravější přístup, chce to vytrvalost a neustálý zdokonalování. A mějte se krásně, dejte mi like, jestli se to líbilo, abych věděl, jestli vám takovýhle vysílání dávají smysl, jestli je mám dělat i nadále. Čím víc lajků, tím víc chuti do tohoto dělat. Přispějte mi klidně komentářem a já se budu těšit zase někdy příště. Právě třeba v mentoring klubu Placen za svou existenci. Opravdu, mrkněte na ten trial, jděte na tu stránku placenzaexistenci.cz/trial a najdete tam vlastně popsaný, co všechno vám můžu nabídnout skrz mentoring klub. První měsíc jsem zaplatil za vás. Od vás chci symbolickou korunu, abyste vlastně mi dali vědět, že opravdu o to stojíte. A to je všechno, takže neváhejte to využít a mějte krásný den.